Čau, hrajte, já jsem HiFi.cz a jde dalšího nového gameplay na hru Insurgency. Tato hra je v podstatě novinka, je to levný, zábavný a je to v podstatě to pro lidi, kteří hráli Half-Life, protože nejdřív to byl takový pocit. A potom se z toho vzniklo toto. Takže vy se tak na options, jako vždy, keyboard, můžete nastavit, že jo. Game settings, video, takže tady je opět grafika. Audio, mám vás prosím, doufám, že nebude slyšet něco víc. Tak, play. Máte tady multiplayer, kooperativ, prostě všechno, ale si koupíme na toto. Latenci, nejmenší ping. Nikdy tady tomu nevěřte, ale... proč? Co třeba ukázat, tak tam je zrovna plno. Super. No, tak třeba to vypadá dobře. A tady to se vždycky loaduje, naloaduje se to a pak ta vás to pustí hrát. Co bych mohl říct této hře, že je extra reálná. Pokud nemáte rádi reální hry typu one shot, one kill, tak na tohle video má vypněte a běžte spinkat. Vážně. Protože tahle hra, to je taková pecka, až to bolí. Tady se jdeme Riflemana, já asi nejspíš vemu M16, Suppressor, Red Hot, Flashlight a to je všechno, sekundárku, jako vždy, Explosive Flash, Armor, Heavy a to vše. Dobré, tak jo, hraju sám, super, hraju sám, proti 17 lidem, nemákům. Skvělý, úžasný, že hrajete sami. Nejlepší, co můžete vždycky udělat, hrát sami. Už je slyším. Ok, takže to přeskočíme. Skočíme se. Nikdo. Dva targety dole, nice. Přiběhnem. Dobré. Pokračujem. Tak jo, přiběhem si. Budeme teď, tady je taková ulička, tak jo, tak. Moc to vědom vážně docela těžce hraje. Víte, že já jsem nějaký ten ping nějaký moc těžší, takový jsem ještě nikdy neměl. Takový mám ping mezi 40. To je super, tyjo, natáčím a nic se mi nevede. Dokonce i sám hraju. A to je kooperace, pozor, toto hra má být kooperace, je to tam ještě napsaný. Wow. Tak jsem zkoukal, defeat. No, tak to ne. Sami hrát nebudem. Jak jste mohli vidět, tak prostě 3 minuty nepozornosti, možná méně. To jsou 2 sekundy nepozornosti, jo. Headshot, bye bye. Ještě to nás začnou krásně žvat. Tady to je docela pěkný checkpoint, na to se taky podíváme. Promiňte ten film na začátku. Je to blbý, když se na to přestanete věřit, protože pak se přestanete věřit a všechno je to trošku dokaluje. A to je tak vše. Tak jo. Breacher support, Breacher. Já si beru shotgunu. Jen tak. Ne, tak 16 dobrý. Ne. Pozor, nechoďte tam. Já jsem zpátky, super. Tak jo. Moving... ne, nemám dělat. Potlačovat. Kolik jsem zabil jednoho, takže ten týpek tam ještě žije, jo. Tam je debil. Bravo.
Přeběhem si. Sedíme Gčko. To třeba dát docela pěkně. Jop, chtěla by to... Bohužel nehraju žádný Čechy, protože zatím se potkal žádného Čecha ani Slováka. Já bych už tady jazykem učil na Skype, ale radši bych to zněl. Je to až docela těžký. OK, tak to nebudem přebíjet, to může. Jsem říkal, to někde cítí už. Přemístíme se. Tam někdo byl. Jsme. Oh shit! Do prdele. Počkej, to střílí do prdele. Já pědám. A furt tam někdo je, jo. Přebím. Tak já už jsme jenom dva. To prdele. Ještě na ní všechno. Jsi jako blízko hezl. Tak jsem jako tady vyvraždil celou americkou armádu, super. Nejsem jedině živý, že jo? Hotel, jak to krásně řekl, hotel. Tak jo, hra bude trvat, či ne? Protože občas dělají kantra, tak se to mi to až štve, protože... Je to fakt na nic kantra taky. Ač. Yes, jsou zpátky. Když tak kapčernete nějaký ten point, tak se vám respawnují všichni naši spoluhráči. Dobré. Vykouknu. Wow. Tam nikdo? Ne, kašlu na to. Okay. Dobré. Slidnem to. Pojďme by the street. Tak jo, doufám, že už tam nahoře. Já do klíru. Protože je bylo super. Kolik nás umřelo? Nikdo, jo? Ty vole, šetřit a nábojem na malinko. Tyhle jedno RPčko by to tady krásně spravilo. Counter tak je to tady 2 minuty bránění. To je super, protože tady jsme hrozně na ráně. Hodně. Hodně na ráně. Tak na ráně, že to ještě ani svět neviděl. Ok, tak se slidem, zakempíme. Tady. A následovat tým. Abychom neudělali žádnou kravinu. Doufám, že mě slyšel docela dobře. Tak doufám. To máte. Nikdo není. Byli tam malé dva. Co tady děje se to? Tady jako všichni postižení. Střílejí. Nic se vidím. Kroče, what the fuck? Co hezlé. Flashbangy se čeho házet do těch zavřených prostorů, ale to tady nejsou, takže to je celkem jedno. A... Taký slide. Jsem up. Nikdo? Dobře.
Promiňte, že teď komunál tak docela zbateně, protože čekám aspoň to jedno kolo ukázat, to je bylo fakt super. OK. Yep. Nice, dali jsme to. 8 kg, ani jedno jsme neumřeli, já bych, že je to docela dobrý. Dingo. No ty vole, tak to má dobrý skore. Taky ten ping, podle mě hostuje tenhle server. Nejspíš. Tak jo. Jdeme do hlavního menu. A tak tomuhle videu by to bylo asi vše. Uvidíme se v dalším videu. Ahojte.